Nechte se unášet tóny saxofonu. Popfunková saxofonistka Žaneta Pelcová vytvoří jedinečnou atmosféru na svatbách, firemních večírcích, narozeninových oslavách, plesech a při mnoha dalších příležitostech. Vystupovala na jednom pódiu s Vladimírem Hronem, Anetou Langerovou, Jaroslavem Svěceným i Priscilou Presley. Hrála publiku napříč světadíly a nyní se může stát ozdobou vaší akce. Zahraje vám solo s kapelou nebo s DJem. Užijte si nevšední hudební zážitek se Žanetou Pelcovou. Živý jukebox. Vyberte si, co vás baví.